Dobrý den, mé jméno je Pavel Dufek a nacházím se v malebném městysu Luka nad Jihlavou, kde máme k prodeji útulný rodinný dům 3+KK. Výměra všech pozemků je 394 metrů čtverečních. Dům má dvě podlaží, kde obytné patro se nachází tady a technické je přístupné ze zadní části ze svahu. Zastavěná plocha domu je 80 m čtverečních, z toho užitná plocha obytného podlaží je asi 55 m čtverečních. Vytápění a teplá voda jsou řešeny plynovým kondenzačním kotlem, plus je možnost si užít romantiku a zatopit si v krbových kamnách. V obývacím pokoji s kuchyňským koutem jsou na podlaze dřevěné parkety a v ostatních pokojích je kvalitní PVC. Dům je napojen na obecní vodovod i kanalizaci. Ve vstupní chodbě jsou schody do spodního technického podlaží. Hned za městečkem se nachází lyžařský areál. Tak pokud se vám dům líbil, tak hurá na prohlídky!